Takže já vás tu všechny vítám na SVT a Migloud přednášce. Rádi bychom vám s kolegou Tomášem Chloubou, já se jmenuji teda Pavel Janečka, rádi ukázali nějaké alternativy GUI, trošku něco jiného, než na co jste zvyklí, ukázali vám proč a jaký to má výhody, případně jaký to má nevýhody, co z toho plyne. Takže začnu já. Malinko bych nás ještě představil, jsme teda doktorandi na Univerzitě Hradec Králové pro toto spodní logo a zároveň pracujeme v firmě Moro Systems pro to ty trička a to horní logo a dnes teda vám řekneme něco málo o tom, co je SVT a Migloud. Takže přednáška bude probíhat nějakým takovým způsobem, snad tak za hodinku a něco budeme hotový, takže vás tady dlouho nudit nebudem. Řekneme si něco málo k historii, proč vzniklo SVT, jakým způsobem. Ukážeme si, jaký jsou tam komponenty a události, nakonec ukážu nějaký krátký vývoj, nějakou malou aplikačku, abyste získali trošku pojem o tom, o čem tady budu mluvit. Spousta věcí je tam naprosto jinak, než na který jste zvyklí. V druhé polovině přijde kolega Tomáš Chlouba s Migloudem, ukáže vám, co to je Migloud, jak vzniknul, k čemu je dobrý, proč byste vlastně měli odcházet dneska s tím dojmem, že SVT je zajímavá věc, mohli bychom ji zkusit a Migloud je naprosto rules, bez toho dneska už asi příště vyvíjet žádný GUI nebudete, protože to opravdu naprosto změní váš pohled na GUI v Javě. Nakonec vám ukážu ukázku pokročilého layoutu pomocí SVT a Migloudu a ještě pro vás mám nějaký bombonek, takový krátký benchmark. Takže co je Standard Widget Toolkit neboli SVT? Je to open source wrapper nativních knihoven operačního systému. Jak z toho vyplývá, jedná se teda o heavyweight komponenty, jsou to komponenty nativního systému. Možná už teďka některým z vás trne, protože Java přeci jenom hodně klade nárok na to, aby byla multiplatformní, aby fungovala na všech platformách stejně, což všichni moc dobře víme, že nefunguje. Takže si ukážem, proč to není takový problém a jak se to dá vyřešit. Definuje teda společný rozhraní pro využití pro všechny podporované platformy s využití těch nativních komponent, to znamená, pokud bude existovat platforma, kterou vy nemáte v SVT, což bych se dost divil, k tomu se dostaneme, tak si můžete samozřejmě stáhnout jejich API a všechny ty implementace dopsat na tu vaši platformu, kterou budete chtít. Takže pokud si tady někdo najde nějaký Androidář, který by to chtěl portnout na Android, určitě máte možnost. Nakonec je to teda alternativa k lightweight knihovně Swing. Nevím, jak vám mě knihovna Swing zrovna k srdci nepřirostla. Je poměrně těžkopádná, hodně pomalá i na Javu, co si budeme říkat. A to SVT je k tomu taková krásná alternativa, řeknu důvody za chvíli. Takže z JDK 1.0 v roce 95 přišel AWT, Abstract Window Toolkit, možná si nyní ještě někteří pamatujou, v podstatě to je to, na čem jde v současné době applet, nebo javovské aplety. Jsou to teda heavyweight komponenty, je velmi těsně svázán s operačním systémem. Java Virtual Machine tudíž musí pro každý systém zvlášť implementovat AWTčko. Proto v roce 97 s JDK 1.2 přichází knihovna Squink, která teda má kompletní vykreslování v jazyce Java, tudíž je lightweight, není vůbec závislá na systému a proto v podstatě ušetřuje těm programátorům toho JDKčka práci. Proč je Swing vůbec relativně rychlej? Je z toho důvodu, že využívá renderování low-level volání Java 2D. To znamená, že sice to není úplně takový kreslení, jako když si kreslíte vlastní komponenty, je to ochlupníž, proto se to dá ještě aspoň trošku používat. V 93., kdy IBM se svým IDE Visual Age, který bylo původně pro jazyk Smalltalk, zjistila, že Smalltalk asi nebude úplně tím správným krokem. Ne z toho pohledu, že by to nebyl pěkný jazyk, ale komunita nebyla tak velká a začalo se hodně dělat s tou Javou. Proto přišli s IDE, který se jmenuje Eclipse, který spousta z vás určitě zná a často používá. A jejich požadavkem bylo vytvořit nějakou knihovnu, která bude mít native look and feel. Což později vydaný Swing zrovna dvakrát neumožňuje, ukážem si, a proto vlastně vzniklo SVT Simple Widget Toolkit a
začala na něm komunita pracovat. Pět velmi důležitých slov, které se vážou k SVTčku, jsou widgets, snippets, examples, dots a FAQ. Postupně si ukážem, co to znamená. Takže v SVTčku Simple Widget Toolkit máte k dispozici widgety, jak se tomu říká, jsou to jednotlivé komponenty toho uživatelského rozhraní. Pokud se podíváte na eclipse.org/svt, tak tady vpravo přiznávám ten design těch stránek není zrovna nádherný, ale svůj účel splní. Tady vlevo nahoře máte teda jednotlivé widgety. Můžete se podívat, jaký widgety máte k dispozici v SVTčku. V podstatě jsem se nesetkal s ničím, co by mi v SVTčku kdy chybělo. Vždycky tam existovala widgeta na to, co jsem potřeboval. Co se pojí s tím pojmem widget, s tou jednotlivou komponentou, je snippet. Úžasná záležitost na SVT jsou tzv. Snippets. Ve chvíli, kdy chcete používat například tlačítko a chcete vědět nějaké konkrétní věci, co se týkají tlačítka, nějaký uvozovkách, návrh výzory, něco, s čím jste se 100% setkali nebo s čím se setkali jiní vývojáři, přímo na stránkách najdete několik ukázek, jak se to používá, a nebývají to ukázky typu vytvořím tlačítko, ale bývají to ukázky, jak na tlačítko navěsím nějakou extra šílenou událost, která se generuje jednou za 10 let. Poměrně jsou složitý, ačkoliv, nebo respektive poskytují hodně velkou šíři, i když ten kód je poměrně jednoduchý. Krásný na tom je to, že můžete tohleto vzít, skopírovat, vložit do libovolného IDE a rovnou to spustíte. Žádný takový, musím připravit 30 komponent, abych mohl spustit ten example, který jsem našel někde na netu. Nemusím to někde strkat do nějakého šíleného preprocesoru nebo něco podobného. Skopíruju, copy paste, spustím a mám funkční aplikaci, která mi ukazuje přesně to, co ten snippet popisuje. Takže tohle je jedna z krásných věcí, o kterých se ještě za chvíli budeme bavit, widget a snippets. Další jsou examples, který vám teďka v tuhle chvíli ukážu. Společně s Eclipse SDK se dají stáhnout SVT Examples. Přiznávám, je tam pár drobných věcí, jak se k tomu dostat. Není to úplně snadný, ale když se toho člověk nebojí, dá se to celkem jednoduše vypreparovat z toho SDKčka. Takže jak vypadají SVT Examples, máte v podstatě k dispozici okno, ve kterém máte různé taby se všema různýma komponentama, které máte k dispozici, a máte tu neuvěřitelné množství nastavení, v podstatě naprosto všechny, se kterými si můžete hrát. Jednotlivé parametry můžete měnit u tlačítek, radio buttony, toggly, můžou to být arrows, to teda nevím, kdo kdy by použil. Ale můžete si v podstatě vyzkoušet to, co chcete přesně, aby to vaše GUI mělo, aby tam měla ta vaše komponenta, ten váš widget. A zároveň se můžete podívat také na to, co všechno vám poskytuje SVT. Takže to v krátkosti projdem. V tuhle chvíli, kdybyste měli někde nějaký dotaz k nějaký speciální komponentě, tak se klidně ptejte. Klasický tlačítka, tam asi není celkem co vymýšlet. Můžou to být tlačítka, můžou to být checkboxy, můžou to být radio buttony. A můžou to být přepínací, jako zapnutý, vypnutý tlačítka. U všeho můžete mít nějaký obrázek na pozadí, můžete mít různé velikosti těch tlačítek, můžete to mít zleva doprava, zprava doleva. Všechno tohle se dá nastavit. Kam vás teda v tuhle chvíli je komponenta, na kterou se dá kreslit, v podstatě něco jako jpanel, trošku jiným způsobem, a opět můžete mít například, můžete ho mít ohraničený, bez pozadí, bez fokusu a podobně. Všechny tyhle ty věci si tu můžete vyzkoušet. Combo box, klasický, jak znáte, může být tenhle ten dropdown, případně simple, že z toho vybíráte. Navíc může být třeba read only. Všechno tohle to znáte ze systému. Coolbar, to je v podstatě takovej trošku změněný toolbar, který znáte, dají se tam přidávat obrázky, dají se tam přidávat checkboxy a jiné věci, můžete ho mít horizontálně, vertikálně. Výběr času, jak znáte z Windowsu,
jak znáte vyloženě z Windowsu, je to opravdu komponenta systému. Znamená, když tohle to spustím na Linuxu, tak se to bude chovat přesně tak, jak se chová Linuxový kalendář, což asi pravděpodobně závisí na tom, jestli máte KDEčka, GNOME nebo, nebo GTKčko. Dialogy jsou samozřejmostí. Tohle je poměrně zajímavá komponenta Expand Bar, jestli si to pamatujete z XPček někdo, nějakého nastavení z takovýchto věcí. Grupy jsou samozřejmosti, asi nemusím ukazovat, labely, separátor je možný udělat jako label. Co umí, na rozdíl od Swingu, je úžasná věc, umí verpnout label. To teda mi ve Swingu strašně chybí, swingovský label se neumí zavrepovat, když mu dáte nějakou šířku, tak on vám prostě pokračuje dál, pokud se na to nenapíšete nějakou vlastní komponentu, aspoň teda pokud samozřejmě má někdo nějaký nápad, jak to udělat líp, tak velice rád. Tady je teda možnost ho vrepnout, tak jak má být podle své velikosti. Můžete mít samozřejmě odkazy, nějaký seznamy, to znamená, můžete z nich vybírat buď jeden, multivýběr nebo více výběrů. Menu. Menu je přesně to klasický, který znáte. Já teda sem asi přidám ty zbytky. To je takový to klasický, co znáte z Windowsu, to znamená, můžete tam mít obrázky, můžete tam mít checkboxy, radiobatny. Samozřejmě jde takhle kaskádovat to menu v podstatě do libovolné úrovně, do jaký potřebujete. Progress bar, já jsem teda Windowsář, já se přiznám, ne, že by mě Linux nemá moc rád, ale co se mi teda líbí na sedmičkách je právě ten progress bar. Ten musím říct, že je teda opravdu chytený a je opravdu pěkný. A teďka jo, selection, ukážu vám, jak to vypadá. Takže můžete mít takovýhle progress bar, můžete ho mít i vertikálně. To dostáhnu takhle bez problémů. Což teda úplně nevím, jestli ve Swingu nějakým způsobem půjde. Takže progress bar opět ze systému Sesh, ta komponenta, kdy můžete tady uprostřed vlastně tahat s těma jednotlivýma oknama. Tohle je nějaký ten scale, to znamená, můžete si vyhrát s nějakým rolováním shell. Shell je, jak znáte JFrame, tak to je v podstatě obdoba, to je shell. Co se mi na shellu líbí SVTčkovým je to, my jsme se třeba setkali s tím, že jsme potřebovali shell, který nebude mít close, který nebude mít zavírací tlačítko. Což vám tady nevím, jestli zrovna v tuhle chvíli ukážu. Nicméně vám to ukážu, tady se totiž dogenerovali do toho shellu nějaké další věci. Nicméně vám to ukážu v příkladu, dá se udělat shell, který nebude zavřít. Což ve Swingu, nebo nebude zavřít přímo, jako bude zavřít, bude jako samozřejmě vypnout, ale nebude tady to zavírací tlačítko, což je ve Swingu prakticky nemožný. Tam se musíte přes nějakou reflexi ptát na zavírací tlačítko, je to tam opravdu ošklivý. Nevím, jestli jste se s tím někdy někdo setkal. Jsou tady ještě nějaký dialogácký shelly. Třeba na MacOSu ten dialogácký shell vypadá jinak než ten klasický. Opět záleží na systému, který používáte. Slider nemusím představovat, spinner opět nemusím představovat, nějaký ty tab folders, tohle je všechno klasika. Jenom abyste viděli, že ty možnosti toho SVTčka a Swingu jsou prakticky totožný. Tabulka, s tou bývá malinko problém, jelikož každým systému se chová malinko jinak, je docela poměrně okleštěná, není tak dobrá, jako je ve Swingu. Existuje ovšem komponenta do SVT, která se jmenuje Ktable, která vám všechny ty věci, které vám budou chybět v té standardní, tak vám do toho přidá. Takže tady je ještě nějaký text, opět můžete mít jednořádkové, vícerádkové, podobně toolbary. Zrovna dneska jsem odpovídal někomu, jak se dá na toolbar navěsit speciální akce na Stack Overflow. Tooltip, krásná věc, je to ten Windowsový, respektive ten systémový, takže to vypadá na rozdíl od tého swingovského pěkně. Dokonce si můžete říct, jestli chcete, aby to byl ten balón tooltip, takže to vypadá taky poměrně hezky. Stromová komponenta, asi znáte z Eclipseu, kdo používá tam ten objekt, objekt browser, přesně to je ona, ta komponenta, kterou znáte. A nakonec poslední komponentou je browser. Kolega se ptal, jestli existuje způsob, jak do toho dostat. Jak do toho dostat Safari, nic nemůžu vzpomenout, připomeňte mi, jo.
WebKit, pardon, jasně. Dá se do toho dostat WebKit, na Windowsech je to trošku problém, zbylý platformy takový problém nejsou. Pokud vám to nevadí, dá se aspoň udělat mozilácký browser, to znamená, může v tom běžet nějaký jádro Firefoxu, teď přesně nevím, jak se jmenuje, nicméně k tomu potřebujete Xul Runner. Pokud ho nainstalujete, tak vám poběží tenhle ten browser jako Xul Runner. Když ne, tak vám to běží standardní browser systému, což je bohužel i pod Windows 7 IE4. Takže na nějakou jako solidnější práci s tím browserem je to docela nářez. Ale jak říkám, dá se tam vnutit něco jiného, bohužel tohle to je věc Windowsu, na Linuxu vám tam standardně pojede Mozilla, aniž by se vás to jakkoliv ptalo. Takže tyhle ty example jsou k dispozici, můžete si je všechny projít, můžete si je vyzkoušet, jsou tady i nějaký listenery, abyste věděli, který události si kde kdy dějou, takže jak na to najedu myší, když na něco klepnu a tak dále, tak tady se generují, vidíte dole, prostě události, všechno tohle si můžete vyzkoušet. Je to mimochodem krásná studnice těch exemplů, můžete se z toho dozvědět neskutečné věci, takže SVT example se jako doporučuju. Dvě věci, ke kterým se dostáváme, jsou DOTS a FAQ. DOTS asi celkem klasika, máte samozřejmě k dispozici Java DOTS k celému projektu. Tady možná trošku problém, že tu je Java DOTS k celému Eclipseu, k celému eclipsáckému SDKčku. Později se k tomu dostanu, ukážu vám, jak se můžete stáhnout jenom samotný Java DOTS k SVTčku. Nakonec FAQ, úžasná záležitost, opravdu se o to starají a jsou tam opravdu ty věci, které vás zajímají. K několika z nich se dneska dostanu. Tohle je krásná věc, kde začít, protože opravdu většinu z těch otázek jsem si pokládal, když jsem s SVTčkem začínal. Takže co je na tom SVTčku tak nejkrásnější? Je to vysoký výkon. Co si budeme povídat, Java není jazyk, který by se stavěl mezi ty extrémně rychlý, možná z hlediska nějaké rychlosti operací, dejme tomu, ale je opravdu paměťově hodně náročný. Krom toho, že teda to je za cenu toho, že se nemusíme starat o paměť, je to taky právě za cenu toho, že to GUI se vykresluje nezávisle na platformě. Až se dostaneme k tomu benchmarku na konci, tak vám ukážu, jak moc velký rozdíl mezi SVTčkem a Swingem může být. Druhou důležitou věcí SVTčka je nativní vzhled. Jde to až tak daleko tím, že vlastně používáme ty komponenty z toho systému, tak to jde tak daleko, že když změním tady v tuhle chvíli, ukážu vám jeden projekt, kterým se dostanu později, je to nějaký školní projekt, který jsem dělal na univerzitě, celkem není důležitý, k čemu je dobrý, ale je tu poměrně složitější GUI a teďka já změním vzhled na klasické zobrazení, starý Windowsácký 98, 95, 2000, určitě všichni pamatujou, co si to ty sedmičky rozmyslej, tak možná, jestli si to rozmyslej, taky jsme možná třeba doprezentovali. A to nevím, co na tom loadujou tak dlouho, když jsou to hranatý okna, ale tak šup. A, výborně. Tak si můžete všimnout, že bez toho, aniž bych udělal naprosto cokoliv s tím programem, ten program byl konce puštěný, tak mám všechny komponenty přímo v tom cílovém vzhledu. Nemusel jsem dělat vůbec nic, všechno vypadá tak, jak vypadá systém. A pořád je to moje milovaná Java. Když to opravdu přeženu a dám tam třeba ten vysoký kontrast, tak opravdu i to pojede naprosto bez problémů. Tím, že jsme na úrovni toho systému, tím, že voláme ty systémové komponenty, které nás teda budou něco stát, to si ukážeme za chvíli, tak jsme získali v podstatě absolutní vzhled toho systému. Funguje to i na jiných platformách, co vám ukážu jenom, co se to načte. 8 jader, 12 GB, jak stejně to jede pomalu. Tak, takže i takhle šílený vysoký kontrast, pokud bude mít někde nějaká úřednice nastavená, nepozná, že tohleto je aplikace v Javě. Takže já se vrátím zpátky. To mohlo být rychlejší, výborně. Tak ne.
Ukážu vám ještě dál, jak vypadá nativní vzhled na Linuxu a na macOSu. Mám tady stejnou aplikaci rozjetou pod Linuxem a macOSem, takže si můžete opravdu přesvědčit, že to není jenom jako Windowsová věc, že takhle, když změním téma, takže to opravdu se změní, ale je to věc, která se s tím SVTčkem pojí. Výborně. Eclipse se to moc nelíbí, ale on to zvládne. Takže tu mám Linux, je to nějaký Linux Mint, kdyby to chtěl někdo vědět. Pustím stejnou aplikaci, tady Splash úplně se mnou nespolupracuje, ale mám nativní vzhled Linuxu. Přesně to, co mám na Linuxu nastavený jako vzhled, tak celkem není důležitý, co to znamená. Tak mám přesně ty věci, přesně ty okna vypadají tak. To je věc, ve kterou se ve Swingu opravdu můžeme jenom tajně přát. Nakonec teda ještě ten bombonek macOS. Mám tady macOS. Něco se mi zvětší. Měm Eclipse a opět stejný program. A abyste mi věřili, že teda to funguje na všech systémech, tak opět SVT GUI, tentokrát macOSu. To okno je malinko menší, ale i tak pořád jsou ty komponenty tak, jak vypadají v macOSu. A nemusel jsem šáhnout na jediný řádek z celé knihovny, nemusel jsem měnit vůbec nic a mám to v tom vzhledu, ve kterém to mám mít. Dokonce i ovládací prvky jsou vlevo, což mě teda jako Windows zářuje docela leze na nervy. Nicméně, nakonec poslední věc, která je cílem SVT, je vysoká integrace do systému. Co si pod tím představit, tak krom toho, že jste viděli, že ty komponenty opravdu vypadají tak, jak vypadají, tak například, nevím, jak je to s trají ve Swingu, když používáte tray, SVT ji umí naprosto perfektně, umí k tomu všechny ty nabídky, umí dokonce z toho i ty balónové tooltipy, jak jsme si ukazovali. Co umí SVT na Windowsech, je umí komunikovat s ActiveX komponentama. Pokud někdo z vás potřebuje ActiveX komponenty a potřebuje mít spojený s Javou, pak SVT je jedna z možností. Hodně se tvrdí, že má menší možnosti než Swing. Já doufám, že jsem vám ukázal, že to tak úplně není. Jsou samozřejmě komponenty, které v něm napsané nejsou, ale nic vám nebrání v tom, abyste si ty komponenty napsali sami. Pro ty komponenty, pro který není ten native kód, tak ty se dají samozřejmě naimplementovat v čistý Javě. A funguje to v podstatě velice podobně, jako znáte z klasický Javy, to znamená, podědíte si něco a pak s tím pracujete. Ukážu vám potom, až se dostanu k samotnému kódu. Věc na SVTčku, která možná některý může odradit, je, že neimplementuje MVCčko. Na rozdíl od Swingu, Model View Controller tam vůbec nefunguje, to znamená, vy se o všechno musíte postarat sami. Máte holý data, máte způsob, jak je tam nacpat, ale jak si to přeberete, jak to té komponentě dodáte, jak se chováte o ten state těch dat, to je všechno na vás. O tom, na to se snaží navázat, respektive to se snaží udělat projekt JFace, je to opět od Eclipse. Já s ním teda zkušenosti nemám, hodně lidí s ním teda píše, ale já jsem si vždycky, když jsem to potřeboval, jak jsem si to napsal sám, aspoň člověk si to napíše tak, jak si to představuje a nepoužívá nějaký MVCčko, který mu je protivný, jako třeba table model ve Swingu. Nakonec samozřejmě existují i nějaký porty, to znamená DVT je port SVT do D, do programovacího jazyka D, jestli znáte, a pak samozřejmě pokusy Swing VT a SVT Swing, což jsou nějaký pokusy pospojovat tyhle dva světy dohromady. Takže k tomu samotnému vývoji. Z důvodu nějakých vazby na ty nativní knihovny nedovoluje SVT dění komponent. Není to jediný důvod, tam je, když se podíváte právě do toho FAQ, why can I subclass SVT widgets like button and table, dozvíte se tam spoustu důvodů, mezi nimi jsou rychlost, mezi nimi je to, že pokud dědíte komponentu, pak s ní dědíte i chování, které třeba nechcete dědit, které je vám naprosto k ničemu. A akorát vás nutí implementovat něco, co nepotřebujete. Takže mám ten poměrně rozumně vysvětlení, pokud to někomu přijde jako velký rezolutní krok, tak vám nezbývá nic jiného, než si zvyknout a mrknout se na to, proč to ty autoři takhle mysleli.
Co se mi na SVTčku líbí, že neodesílá programně vyvolané komponenty. To znamená, když si zavoláte nějakou jinou komponentu z GUI, tak k ní nedojde k takovému tomu označení. Často se to stává, když máte dva slidery a jedním sliderem ovládáte ten druhý, tak ten druhý vám zase ovládá ten první, že jo? Protože to máte někde obecně napsané v nějaký hierarchii, tak to se vám v SVTčku nepovede. Respektive pokud to vyloženě si o to neřeknete, tak se vám to nepovede, což je poměrně hezká záležitost. Nakonec je to teda single-threaded UI model, opět se k tomu pojí otázka ve FAQ, se kterou se asi z začátku hodně často budete setkávat, a to je invalid thread access. Je to prostě jednovláknový z toho důvodu, že na každém systému to napsat multivláknově by asi nebylo zrovna dvakrát jednoduchý. Mají tam víc důvodů, jakože abyste si nemohli zamykat vlákno toho GUI samotného. Pak ukážem, jak se o to stará, když je to single vláknový. Nakonec nastavují se komponenty pomocí bitového součtu. To je opět věc, která se mi na SVTčku strašně moc líbí. Když chcete na swingu nastavit text, chcete, aby měl ten label tyhle vlastnosti, aby byl takhle nastavený a takhle nastavený, tak musíte napsat 18 řádků, než to pořádně nastavíte. Což vám samozřejmě zvětšuje kód, snižuje čitelnost. V SVTčku tohle všechno můžete udělat na jednom jediném řádku. Ukážem si, jakým způsobem, až bude ukázka kodu. Co se možná některým z vás nebude líbit, je nutnost ruční dealokace. Jsme v Javě, Javaři jsou zvyklí se o poměr nestarat, že jo, dělá to garbage collector, proč bychom to dělali my? Proč bychom to dělali? Protože jednak tady to je nutný, jak jsou tam ty nativní komponenty, tak když bychom to neodealokávali, sakra, blbý slovo, tak prostě, když bychom nevolali dispose, tak by mohlo dojít k tomu, že by tam byly nějaký memory leaky a takovéhle věci, což třeba v javovském kódu je docela zvláštní. Ale v praxi jsou to v podstatě jenom obrázky, barvy, fonty a shell, samotný okno. Takže zas to není tak divoký, jak byste si mysleli, že vytvoříte label, pak ho budete muset dispoznout. Ne, jsou to jenom obrázky, fonty a barvy. A samotný okno. Složitější je pak tvorba vlastních komponent, kdy teda podědujete, můžete podědit pouze canvas a composite. Je to jako s jpanelem. Tam v SVTčku vám nepovolí právě podědit si třeba buton a něco s ním dělat. To nepůjde, musíte si na to napsat kompletně vlastní komponentu. Ukážu vám, jak se to dělá. Je to trošku složitější, ale ne zas tak, aby se to nedalo dělat. Komponenty neobsahují standardně přednastavený layout manager. Ze začátku trošku problém, vytvoříte si okno, nasekáte do toho komponenty, spustíte a nic. Si říkáte, co se děje? No a pak vám dojde, že tam nemáte žádný layout manager. V Javě máte standardně border layout, jestli se nepletu, tady nemáte standardně žádný. Takže je to taková ta věc, je to taková ta často kladená otázka, proč mi to pro boha nejede, protože tam nemáte nastavený layout. Jaký se dají používat layouty? Fill layout, row layout, grid layout a form layout. Myslím, že ty názvy jsou vypovídající. Pokud byste někdo chtěl vědět víc o těch layoutech, pak je tady stránka, na který se dozvíte víc. Dneska vám taky kolega převede MIG layout, který doufám budete už všichni ode dneška navždy používat. Takže, co je ještě důležitý při vytváření instance, je nutná znalost toho rodiče. Je možná věc, která se vám, respektive jsou chvíle, kdy vám tohleto přijde divný, přeci jenom ze swingu na to člověk není zvyklý. Tady k tomu jsou jasný důvody, když se na to zvyknete, tak vám to přijde naopak mnohem příjemnější a nemusíte se starat o to, že to furt tomu, když třeba tabulka potřebuje vědět něco ve swingu, tak jí to furt musíte setovat, ona si to tady všechno vybere sama z toho svého parenta. Layout se pak obsluhuje pomocí metody set layout data, kde se teda předá objekt, obvykle to bývá string. Nevím o tom, že by tam měl některý z těch layout managerů něco jiného. Ale pokud si napíšete vlastní layout manager, můžete si napsat vlastní objekt layout dat. Co se týče podporovaných platform, často se křičí kolem SVT, že to ničí tu multiplatformnost té Javy a takovýhle řeči. Upřímně, je tady někdo, kdo vyvíjí v Javě na platformu, která tu není napsaná? Třeba by mě to zajímalo. Jako HPUX, AX, MacOS, Pocket PC, ty už jsou teda asi mrtví, Windows CE. Ale Windows, Linux, Solaris, HPUX, AX, MacOS, v podstatě ty důležité platformy, které pokrývají nějakých 98%, si troufnu říct,
veškerých PCček a veškerých aplikací, na který by potřebovali Javu, tak s tímhle tím problém určitě nebude. Takže pokud někde uslyšíte, že je problém s SVTčkem, s platformou, pak to není pravda. Takže samotná ukázka. Ukážu vám, jak napsat jednoduchý okýnko v SVTčku a jak na ně navěsit nějaký hello prvek. Si zavřený. Takže Eclipse asi nemusím představovat, tady je celkem jasno. Co budete potřebovat k tomu, abyste mohli vyvíjet, je SVT jar. Abyste mohli SVTčko provozovat na své platformě, mít ho ve své aplikaci, musíte mít stáhnutý SVT jar. Samozřejmě musíte mít pro tu platformu, kterou máte, to znamená pro Windows je jiný, pro Linux je jiný, dokonce i pro 64 a pro 32 bitů je jiný. To je jedna z takových drobných nevýhod. Ukážem si, jak se to dá obejít. A nakonec docela velmi vhodný jsou SVT DOTS, protože si ukážem, že když nastavujete ty jednotlivé atributy, tak to je poměrně složitý občas a často člověk neví, co který znamená. Takže si dáme nějaký Hello World. A ještě jsem mohl dělat. Jo, jasně. Tak, to snad bude stačit. Jsem jiný javovský programátor, takže si to vygeneruju znova. Takže máme nějaký klasický main. Aj, asi nemusím vůbec nic k tomu dodávat. Tak, jak jsem říkal, k tomu, aby jsme mohli vytvořit okno, potřebujeme shell. A k tomu, aby jsme mohli vytvořit shell, potřebujeme takzvaný display. Na tom v podstatě je založený celý SVTčko, display vám určuje ty informace o tom, na kterém jste zařízení, na kterém jste systému. Na něm jsou navázané všechny ty systémové věci, to znamená, on ví, kolik máte barevných bitů, on ví, na jakém jste zařízení, on ví, jak vypadá ten současný motiv a o to všechno se stará display. Takže proto potřebujete display. Tvoření display je celkem snadný. Tam to víceméně udělá všechno za vás. Takže vytvoříme si shell. Půjdeme ho třeba shell, co nám to neplete. A jeden z parametrů, který má shell, je display. Tak, máme okno. Teď to okno bychom možná mohli ještě titulek a tyhle věci necháme nakonec. Aby jsme to okno mohli otevřít, tím, že je to single-threaded, tak nejprve dojde k vytvoření celého GUI, komplet, a pak teprve se stará o ty systémové události, čte ty systémové události, když klikáte na ty tlačítka, co máte v tom GUI a tak dále. Tak to všechno se právě řeší v tomhletom while, v tomhle cyklu. Takže dokud nemáme uzavřený shell, a pokud zrovna něco nečtem, pak můžem veselé ten shell uspat, protože přeci jenom nechcem, aby nám to bralo nějaký systémové prostředky. Poslední věc, co musíme udělat, aby jsme nezapomněli, shell open. Takže tohle je úplně minimum toho, co musíte napsat v SVTčku, abyste mohli vidět nějaký výsledek, nějaký okýnko. Takže to zkusíme spustit. A máme okno. Klasický okno. A teď, jak jsem vám říkal, dá se ty jednotlivé komponenty, vždycky, když ji vytváříte, tak máte možnost jí říct nějaké vlastnosti typu tlačítko bude radio button, nebo tlačítko bude checkbox, nebo tohleto menu bude drop down, nebo tenhle label bude wrapnutý a podobně. Všechno tohleto nastavujete v konstruktoru toho daného widgetu
A Shell, když se podíváte na nápovědu, tak Shell má k dispozici několik těchhlech stylů, jak se tomu říká v SVTčku. Můžete mu dát nějaký jako ohraničení, close, min, max, no trim, resize, style on top, ono to asi není moc vidět. Pak tu máte k dispozici nějaký už předdefinovaný shell trim a dialog trim, který obsahují nějaké taky ty základní věci, které potřebujete. A jak jsem říkal, my jsme se třeba setkali v práci s tím, že jsme potřebovali shell, který neměl zavírací tlačítko. No tak jo, tak mu dáme jenom titulek. Doufám, že se trefím, já nevím, který to je přesně nastavení. No, a máme shell jenom s titulkem a nejde zavřít. A já tam teda přidám nějaký titulek, abyste mi věřili, že ten titulek má. Takže máte shell, který prostě a jednoduše nejde z uživatelského GUI zavřít. Tohleto, prosím. Každý uživatel si ocení, každopádně, ale jsme potřebovali, aby tam běžel nějaký update nebo cosi a aby to právě uživatel nemohl zavřít, a to musím říct, že ve Swingu v podstatě bylo skoro nemožný, takže tohle to jsou třeba věci, které možná nejsou až tak zajímavé, ale... To nevím, musím zkusit, nic. Takže je to až takhle pěkně udělaný. Takže kdyby někdo chtěl shell, který se dá jenom killnout, tak máte možnost. Samozřejmě se tomu dají nastavit takové ty klasické věci jako shell.setsize. Dáme tu nějakou velikost. Poslední věc, kterou musíme udělat, máme malý shell. Poslední věc, já tam teda přidám ten close, aby mi to šlo aspoň zavřít. Takhle. Teď jsme právě došli k té fázi, že takhle se dávají dohromady ty vlastnosti, ty styly těch widgetů, to znamená, mezi to vložíte normálně znamínko binárního součtu. Je to z toho důvodu, že on to tam má definovaný jako nějaký násobky dvou, takže pro ně je to jednodušší to nastavovat tímhle způsobem, než to nastavovat přes všechny možné setry. A ještě si třeba řekneme, že budeme minimalizovat loop a máme okno, který se dá zavřít, který se dá minimalizovat a nedá se maximalizovat. Což teda ve Swingu děláte taky. Každopádně, jak tam teďka dostanu nějaký label, tady bych upozornil na jednu věc. Dávejte si pozor na to, že se ty komponenty obvykle jmenují stejně jako v AVTčku. Takže když budete na to koukat, říkáte si, když tam ta metoda má být, dokumentace je, tak proč ji tam nemůžu nastavit? No, máte špatný import, máte import z AVTčka. Stává se to dost často, takže si na to dávejte pozor. A teď přijde ta chvíle, kdy on po mně chce vědět, kam má ten label vložit, a to není přes žádný add nebo něco podobného. Já mu řeknu, že to chci na shell a že chci, aby byl zacentrovaný na střed. Řeknu tomu labelu, že má mít nějaký text. Tady nevymýšlím nic nového. Jo, a label tam není. Proč tam není? Schválně. Přesně tak, chybí tam layout manager. Takže shellu musíme nastavit layout manager. Flow layout. A já mu třeba řeknu, že ho chci dolů. Co se mu nezdá? Mám za špatný import, co? No jo. To je přesně to, o čem jsem mluvil, takže na ty importy si dávejte pozor. Aha, on se jmenuje jinak. Fill out. Yep. Tak. Chytrý Eclipse napověděl. Jo, takže máme tam ten náš label, je zacentrovaný na střed, aniže bych se to nějak extrémně snažil. Takže takhle vypadá úplně minimum toho, co potřebujete k tomu, abyste mohli začít psát nějaký SVTčkový GUI. Teď už jde jenom o to, abyste si načetli, abyste se podívali na ty jednotlivé snippety, abyste se podívali, jak to všechno funguje. Ta filozofie toho je hodně taková jednotná, takže jakmile se naučíte dvě, tři komponenty, tak všechno ostatní už půjde hravě samo. Mám tady pro vás připravený
ukázku toho, jak vypadá, když chcete psát vlastní komponentu. Možná nejdřív ukážu, jak vypadá. Přidáme ji na ten shell, to tlačítko. Opět jí předám parenta a styl jí předám třeba border. Ty styly si pak můžete upravit sami podle toho, jaký dostanete, respektive jaký chcete, aby byly možný. Ještě si zapnu resize, ať vidíte, co to dělá. Mám teda už play resize, takže ta komponenta se mi, když ji chytnu, přizpůsobuje nějaký velikosti a kreslí nějaký takový jednoduchý čtvercový okno a do něj nějaký nápis, jak jsem toho dosáhl. Musíte vždycky, když vytváříte komponentu, respektive dědíte, tady v tuhle chvíli dělím od nějakého kompozitu, jeden z mála, Canvas a kompozit jsou jediný dva, který se dají opravdu podědit, tak musíte implementovat konstruktor, který obsahuje toho parenta a nějaký ten styl. Obvykle zavoláte super, nebo si to přeberete po svým. Tady teda asi nevidím jinou možnost, než zavolat aspoň super parent a styl si přebrat po svém. Pak musíte zaregistrovat dispose listener, paint listener a případně i nějaký resize listener, pokud chcete, aby se to chovalo v závislosti na tom, jak je ta komponenta veliká. Paint listener je celkem jasný, to je v podstatě to samé jako metoda paint ve swingu, tam k tomu celkem není co dodávat. Ten widget disposed, ten dispose listener, to je metoda, která v podstatě se zavolá ve chvíli, kdy vy tu komponentu disposnete, ať už z hlediska toho, že jste to okno zavřeli a on to disposuje sám, případně to přímo zavoláte. Čemu to je dobrý? Tady jsem mluvil o tom, že právě tyhle ty barvy, které se tady vytvářejí, které jsou závislí na tom displeji, tak je potřeba dispouzovat. To znamená, je tady potřeba udělat to bg.color.dispose, foreground color dispose a tady nějaký font ještě k tomu, který vytvářím někde tady nahoře. Sergiují. Takže tohle je ta věc, jak jsem o tom mluvil, musíte si udělat ruční dispose. Proč? Protože když to neuděláte, tak vám to neodalokuje paměť a když to pak zopakujete třeba 100x, tak na vás taky SVTčko může začít křičet, že už nemá žádný handly na to, aby mohlo otvírat další systémové prostředky. Takže je potřeba po sobě uklízet, což většině džavařům asi půjde proti srsti. Já si myslím, že jedině dobře. Paint Control získá TGC, což je to samé jako nějaká kreslící komponenta na G-panelu. Získáte si vidhate a vykreslíte, co potřebujete, drawstring. Tady asi to je celkem, myslím, že stejný jako ve swingu. Co je pěkná věc na SVTčku, bývá akcelerovaný, když používáte některé věci z třeba bezerové křivky a průhlednosti a takovéhle věci, tak se dá dosáhnout toho, aby to bylo akcelerovaný. Což se swingem teda neuděláte ani za nic. Takže takhle je vlastní komponenta a nějaký minimální Hello World a já bych tady uzavřel teda SVTčko. Je to teda wrapper knihoven uživatelského rozhraní pro různé operační systémy. Doufám, že jsem vám dokázal, že to není jenom jeden systém. Jeho výhody, rychlost a paměťová nenáročnost. Ta rychlost na tom mým 8 jádře, co mám tady, tak zase takový rozdíl nepoznáte. Ve chvíli to pustíte na starším kompu, tak tam už ten rozdíl je pro mě hodně znatelný. Ta paměťová náročnost vám ještě ukážu, tam to je hodně razantní. Nakonec ten nativní vzhled aplikací, pokud chcete, aby vaše čehovské aplikace měly nativní vzhled, protože to často uživatelé chtějí, potažmo to zaměstnavatelé chtějí, pak tohle je způsob, jak toho dokázat, dosáhnout, tak jsem chtěl říct, bitový součin pro nastavení komponent, úžasná záležitost, nemusíte psát 20 setrů, stačí to všechno nasázet na jeden řádek, všechno je tam poměrně dost inteligentní, ty lidi to používají, je to vidět, že to ty vývojáři používají, takže se nemusíte bát toho, že byste tam opravdu našli něco, co by se nastavovalo nějak extrémně krkolomně. Licence je Eclipse Public License, to znamená, můžete to používat prakticky ke všemu, jenom k tomu musí být ta to readme. A co je teda obrovskou výhodou SVTčka je komunita. Pokud položíte v jejich fóru otázku, tak do jednoho dne nejdýl máte odpověď, což je dost, řekl bych, hezký. A některé ty otázky opravdu už jsou tam vyřešené, spousta z nich je netriviálních a přesto se tam najdou lidi, kteří vám s tím pomůžou. Nevýhody.
Samozřejmě jako jakákoliv jiná věc má nějaké nevýhody. Jsou to dodateční knihovny, máte další závislost, už takhle máme těch závislostí 20 v tom našem projektu, tohle je 21. Záleží na vás, jestli je to pro vás takový problém. Samozřejmě problém je v různých platformách, buď chcete, abyste měli tuhle aplikaci na Linuxu a abyste měli i na Windowsech, musíte si to ve svém kódu nějakým způsobem ošetřit. My jsme právě třeba pro ten náš projekt, co jsem vám tady ukazoval, napsali jakýsi malý wrapper, který si zjistí, na jakém systému jede, jestli je na 64-bitovém, 32-bitovém, jestli jsou to Windowsy nebo Linux, a podle toho si natáhne tu správnou knihovnu, jakou má. Nenašel jsem to bohužel nikde hotový. Pokud s tím nebudou mít problémy ve škole, pak to asi někam hodím jako standardní věc, aby to mohli používat i ostatní. X64 problém nestačí jenom to, že máte jiný Windows a jiný Linux, ale máte i jiných 32 a 64 bitů, což už je teda zrovna asi celkem jedno, když už musíte mít knihovnu pro každý systém jinou. Nakonec jsou tam platformně závislý bugy, který teda hodně zabolej. Například v tabulce, pokud použijete pod Windowsama tabulku a dáte do třeba čtvrtého sloupce nějaký obrázek, pak se vám ten první sloupec rozšíří i o velikost toho obrázku. Proč? Protože to takhle dělají Windowsy, je to bug ve Windowsech, je to bug dokonce i v sedmičkách. Nevím, proč ho neopravili, asi jsou na to všichni zvyklí. Oblíbeným workaroundem je, vynecháme první sloupec, když to uděláte jakýmkoliv jiným sloupce, jak to jede. Bohužel na MacOSu sloupec nemůže mít nulovou šířku, to znamená sloupec musí mít aspoň šířku 1, takže na MacOSu to dělá takový ošklivý, jak si na začátku, takový nepříjemný flag, ale hold, to jsou ty bugy, všichni to asi znáte, tohle není jediná knihovna. Trošku problém je toho, že to nejsou její bugy, v SVTčku jsem tam zatím žádný bug nikdy nenašel, ale ty platformně závislý bugy jsou hodně nepříjemný. Co je nepříjemný ten browser, o tom už jsem tady mluvil, pod Windowsama standardní IE4. Co si budeme povídat, ani ta devítka se nedá používat, takže ta čtyřka jako... Nejdou stáhnout přímo javadoc. Nevím proč, můžete stáhnout javadoc leda k celému SDKčku Eclipseu, což je docela hezký balík. A nebo si stáhnout celý SDKčko Eclipseu a z toho si vygenerovat i javadoc k tomu, co vás zajímají. Trošku takový oprus, řekl bych, takže tady na té stránce nějaký Paul Luminos se tomu věnuje a pravidelně po každém buildu SVTčka hází na všechny ty důležité platformy, to znamená Linux, MacOS a Windows, hází ty javadoc k dispozici ke stažení, takže si je můžete stáhnout tam. A já teda předávám slovo kolegovi Chloubovi Tomášovi a ještě se k vám... Ještě budu potom mluvit o tom, tak možná to necháme nakonec. Jo? Tak dobře, tak pokud máte nějaké otázky ke SVTčku, tak se klidně ptejte. Já vám je rád zodpovím. Asynchronní provádění koliko k čemu konkrétně? Jakože... Třeba, já nevím, chci prostě na pozadí stáhnout nějaký soubor nebo něco takového a chci tomu mít progress bar. To jsem taky tuhle psal sám, to není standardně, možná to bude v JFaceu, to nevím. Tam tak daleko, to jsem nikdy neskoušel, jaký jsem si to psal sám, teda zrovna tohleto, tenhle synchronní worker. No, protože ve Swingu je Swing worker a ten je docela pěkně propracovaný, tak je... Takhle jsem se o to teda nikdy nezajímal, tohle to mě, pravda narazil jsem na to nedávno, ale napsal jsem si teda vlastní na to. Jsem říkal, máme spoustu věcí, tohle je čistý GUI, prostě jo, takže tyhle ty věci si budete muset buď psát sami, nebo zkusit najít ten JFace. Zkuste se podívat do toho JFaceu, jestli tam náhodou něco takového není. Takže ještě nějaká otázka ke SVTčku, ještě se k němu na konci trošku vrátím. Takže pokud ne, tak já teda předám slovo kolegovi.